Já vás vítám v jednom z několika tutoriálů na tzv. HUD elementy. V tomhle prvním seznamovacím díle si představíme, co to vůbec ty HUD elementy jsou, co si pod něma představit, a vytvoříme si tady úplně to nejjednodušší, co jde. Jsou to tzv. Nějaký načítací elementy, které můžete vidět třeba ve videohrách, ale i třeba v různých filmech a podobně. Takže co vůbec ty HUD, co vůbec to HUD znamená, překladuji to Heads Up Display. Ta zkratka, vychází to původně z takových těch ukazatelů zaměřovačů, třeba v letadle, pokud jste viděli třeba nějaký film, kdy měl vlastně nějaký třeba pilot nějakého letounu na hlavě nějakou elektronickou helmu, která mu promítala třeba vlastně obraz různých těch informací o tom letu, o tom řízení a o těch funkcích, tak to jsou vlastně ty původní HUD elementy, nebo respektive to je vlastně úplně ten základ, ze kterého vlastně tady ty dnešní, ty moderní HUD elementy vzešly. Takže jsou to všechny tady tyhle ty obrázky, tohle je všechno vlastně z Ironmana zatím. Tady tohle to už je to, o čem jsem mluvil, ale najdu nějaký lepší obrázek, tohle je přesně ono, tohle jsou vlastně úplně takový ty základy, to jsou různý ty budíky, které ukazují nějaký ty výškoměry, já nevím, stav paliva, výšku a já nevím co všechno. Takže tohle jsou úplně ty první, tady tohle jsou už nějaký předlohy, nebo ne předlohy, to je spíš nějaký obrázek na inspiraci. Samozřejmě nejvíc tady tyhle ty elementy v dnešním světě jsou vidět hlavně ve filmu třeba Iron Man, tam je toho strašně moc, ať už přímo vlastně v té helmě, vždycky když je nějaký ten záběr vlastně na toho herce v tom obleku, tak tam toho vidíte strašně moc, ale nejsou to samozřejmě jenom ty věci z té helmy, do těch HUD elementů patří i všechny ty promítací plátna, který tam vidíte, které jsou třeba umístěny v prostoru, takový ty průhledný, všechny ty displeje a podobně, takže to všechno si můžete představit pod pojmem HUD elementy, HUD interface a tak dále, takže tady můžete vidět několik ukázek. Tohle už jsou třeba nějaký pokročilejší, jo, elementy. I tohle všechno se dá zařadit jako tady ty elementy, tady máte další. Jo, tady když si zadáte třeba na Google HUD elements, HUD interface a podobně, tak v obrázcích, tak vám to vyjde spoustu takových referenčních obrázků, podle kterých se buď můžete inspirovat, nebo byste si představili, co se s tím všechno dá dělat. Takže, jak říkám, největší fenomén asi v tom je Iron Man, tam je toho strašně moc, takže tohle je možná už ukázka z Avengers, nebo odkud to je. Tady máte přímo vlastně, jak se pracuje v After Effects s tím, tohle je nějaký screen od toho hlavního stvořitele těch elementů pro film Avengers. Takže to jenom, abyste si představili, co ty HUD elementy jsou. Pokud jste neviděli ukázku, tak je zase v popise na tenhle tutoriál, takže budeme dělat takovýhle načítací věcičky. Výhoda je, že vůbec k tomu nic nepotřebujete, tady se to tvoří buď pouze ze solidů, případně tady přes ty shape layers a maximálně tam přidáváte nějaký efekty, ale tady je právě kouzlo v tom, že tady závisí jenom na vaší fantazii a na vašem umu, co v tom After Effects umíte a jak umíte právě používat ty shape layers a podobně. Takže můžeme se vytvořit kompozici. Nemusíme vytvářet úplně velkou, protože pokud plánujete těch elementů udělat třeba víc, tak je lepší si ty kompozice nastavit tak zhruba na velikost toho každého elementu a pak si třeba do jedné kompozice všechny naházet, tam to budete mít přehledně, nebo prostě budete mít v každé kompozici ten element zvlášť. Je to daleko přehlednější, daleko lepší. Takže my když budeme vytvářet třeba tu první jednoduchoučkou lineu,
tady tu první, která se vlastně takhle načítá, tak nám bude bohatě stačit kompozice o šířce třeba 900 pixelů a výšce 300, úplně bohatě. 10 vteřin by mělo stačit, tak OK. Tak, buď tady tohleto můžete udělat přes klasický solid, ale aby jsme se začali používat víc ty shape layers, což jsou takzvané tvarovatelné vrstvy, nebo jak to přeložit. Tady se dá do nich přidávat spoustu těch modifikátorů, spoustu těch, nevím jak to nazvat, tam je spousta funkcí, podobně jako když chcete manuálně animovat text, tak tady vlastně v tom animátoru text, tady v tom vlastně animátoru můžete přidávat různé funkce, pomocí kterých se animuje manuálně text, pokud nechcete používat ty presety. Takže, když budeme chtít vytvořit takovouhle lineu tenoučkou, tak si vezmeme, nebudeme klikat na žádnou vrstvu, to je vlastně základ toho, že bychom neměli klikat na žádnou vrstvu při vytváření tady těch new shape layerů, to můžeme udělat takhle, nebo prostě klikneme úplně vedle. Vezmeme si tvar masky, v případě tady k toho využijeme tady ten rectangle tool, což je vlastně ten obdélník, respektive nějaká hranatá maska. Zaškrtněte si tady možnost fill, takže stačí fill, to znamená výplň té masky. Tady dáme výplň, OK. A zatím si můžeme vytvořit jenom takovouhle skicu. A teď už ji můžeme upravovat, takže teď si vezmeme ten normálně nástroj výběru a takhle zmáčkneme tu lineu. Já to udělám trošku tlustší, než to mám v originále, aby se to líp viděli. Takže teď stačí si to jenom posunout, můžeme to dát klidně do 3D a když si to zarovnáme na střed, tak si to takhle srovnáme. Tak, teďka zase mohli bychom to udělat vlastně ten přechod, který já vám ukážu. Tady ten přechod vlastně, kdy se nám ta čára takhle postupně objevuje zleva doprava, tak mohli bychom to zase kombinovat nějakou tu funkcí tady v těch vrstvách, ale na to uznáme poměrně jednoduchý efekt přechodový, takže když dáme s označením té vrstvy efekt transition a linear wipe, tady změníme ten wipe angle na minus 90 a transition completion, teď když si s tím pohybujete, tak vidíte, co nám to dělá, to je přesně to, co potřebujeme. Takže tady dáme hodnotu 100, najdeme na začátek, případně pokud si tam chcete nechat trošku místa, tak můžete to udělat třeba od 1 sekundy, já to nechám od 0 zatím. Zaklikneme si klíčování snímku, čímž když teďka označíme vrstvu a zmáčkneme U, tak se nám objeví klíčový snímek s hodnotou 100%. Pojedeme kousek dopředu, zkusíme zhruba 1,5 sekundy, jak to bude vypadat, a dáme hodnota 0. Tak, teď to máme načetlý. Vypadá to takhle, bohužel ten přechod tady teďka dost ostrej. To se vyřeší pomocí parametru feather. Dáme zhruba 10, to je tak akorát. Teď si to přehrajeme přes 0. No, to je zhruba tak akorát. Takže tohle je, pokud chcete udělat takový rovnoměrný, jo, to znamená, že ta rychlost je konstantní. Pokud byste chtěli udělat takovýto zadrhávací načítání, tak to musíte dělat postupně třeba tak, že teďka si ten poslední klíčový snímek vymažu a pojedu kousek dopředu a tady pojedu s tímhle číslem dolů postupně. Takže tady dám třeba 80%, udělám třeba skok o zhruba 2 vteřiny, dejme tomu, tady dám 50, takhle v různých vzdálenostech, v různým čase, takhle vlastně to číslo snižuju. Tak tady dáme třeba už 0. A ono by se to mělo zadrhávat trošku. Zase když si to přehrajem,
Jo, vidíte, jak nám to skáče. Takže to samozřejmě není úplně ideální a to by byla škoda, abyste zbytečně s tím vyhrával. Doufám, že jste pochopili, jak to myslím. Takže pokud byste chtěli dělat, teď, když to ukazuju takhle, prostě takový to cukání, takový to poskakování toho loadingu takzvaného, tak to uděláte pomocí těch klíčových snímků. Takže tohleto vám buď může stačit, případně pokud to chcete mít tak, jak jsem to měl já, že tady pod tím je vlastně taková, jako kdyby našedlá, ona to není našedlí, tam jenom ubraná průhlednost, takže to jednoduše jde udělat tak, že si tu vrstvu zduplikujeme, tady tu spodní vybereme a odmažeme z ní efekt linear wipe. A teďka, když zmáčkneme to, tak se nám zobrazí průhlednost vrstvy a tady dáme třeba 50%. Já najdu kousek na začátek, jo, a takhle to vypadá, těch 50 je možná moc, tady by mohlo stačit 20 nebo 30. Takže takhle vypadá ten první element. Samozřejmě pokud sem chcete přidat text, tak dáme text. Napíšeme loading, lepší je používat velký písmena, protože když byste používali první velký, ostatní malý, tak u toho G tam to většinou přesahuje dolů, takže tam by se vám to křížilo právě tady s tím, s tou čarou, což by asi nevypadalo zrovna nejlíp, pokud byste to chtěli přiřadit přímo k tomu, přímo tady k té lajně dolů, jo. Takže takhle to můžeme zarovnat, případně si tady přeměňte nějaký font, pokud to chcete zase ještě animovat, tak musíte si najít tady do těch animačních presetů, animační předlohy, musíte si najít text, takže tady jsem upozorňuju už po několikátý, že tady ty presety nejsou v trial verzích After Effects, takže jsou obsaženy pouze v plné verzi After Effects. Najdeme si do záložky Animate In a tady dole najdete preset Typewriter. Když ho najdeme na začátek, přidáme ten preset na text, tak se nám takhle vygeneruje a animuje i ten text. Ale to je zbytečně moc dlouhý určitě, což vidíte tady, tak tady to stačí dát třeba na nějakou sekundu. To je taky moc rychlý. Teď možná by to chtělo sladit tak, že kousek počkáme tady s tou vrstvou, takže označíme, posuneme je v čase, počkáme, až se nám takhle naanimuje ten text. Až se nám doanimuje, tak teprve se nám objeví ten tady to načítání. Jo? Takže tohle to je ten první typ toho načítání. Teď se podíváme na další, takže projektu nebo přes nabídku Composition zase vytvoříme novou vrstvu. Můžeme nechat stejné nastavení té kompozice. Tak OK. Teď vytvoříme zase novou tady k tu novou shape vrstvu. Tentokrát uděláme trošku jinačí tvar. Takže vezmeme zase ale ten stejný typ maskovacího nástroje a vytvoříme jenom takovejhle vertikální obdélníček nebo takový proužek, jak to nazvat. Tak, vypadá takhle, já oddělám ten zarovnávací nástroj. Teďka vlastně budeme tvořit tady k to, co jste mohli vidět v ukázce, tady k tohle. Takže načítání typu tohodle. Tak teď, pokud si vzpomínáte, pokud jste viděli tutoriál na kardiogram, tak budeme postupovat úplně stejným stylem, takže budeme množit ty čárky. Takže když si rozklikneme tu shape vrstvu a přidáme tady k add, je vlastně přidat, vložit, tak sem vložíme repeater, což je nějaký opakovač, násobič. Tak a teď tady jsou zvoleny tři kopie, takže my si rozevřeme ten repeater a těch kopií si tady zvolíme třeba, já nevím, 60 jsem tuším měl. Tak oni jsou teďka mimo kompozici, takže my potřebujeme tady pomocí toho offset to trošku vyrovnat, což vidíte, že prostředek je tady. Takže zhruba, stačí to opravdu jenom zhruba, pak to dorovnáte pomocí
normální pozice. Takže takhle a teďka, když najdeme transform repeater a position, tak takhle ty čárky k sobě srazíme. Tak tohle to je vlastně už ono, možná zkusíme 7, tak to je třeba ono. Tak to je ono. Teď naanimuje vlastně, teď to naanimujeme tak, aby se nám ty čárky postupně generovaly. Takže to zase se musíme vrátit zpátky tady na ty kopie. Zmáčkneme hodinky u tohohle parametru. Dáme hodnotu 0. Pojedeme třeba o 2 sekundy, to se pak vždycky dá srovnat všechno ten čas, takže a dáme zpátky těch našich 60 kopií. A ono se nám to takhle postupně vygeneruje až do těch 60 čárek. Tak to je prozatím všechno. Zase můžete zkombinovat to tak, že těch stínků tady vytvoříte víc a uděláte takový zase ten cukavej nájezd. Teď okolo toho vytvoříme ten rámeček, který jsem tam měl i já, takže zase klikneme pryč úplně mimo, aby jsme neměli označenou žádnou vrstvu. Vezmeme si zase ten maskovací nástroj, ale tady si vypneme tu výplň, takže OK. A teďka vytvoříme takovýhle rámeček. Teď vám ukážu, jak třeba mohli byste normálně použít vlastně tady tu zakulacenou masku, když ho teďka přeměním, pokud to uvidíte, to je tady ta rounded rectangle, ale vy vlastně můžete zaoblit hrany nebo úplně z toho udělat takový ovál, takový vajíčko, to můžete vytvořit zase přes add a teď round corners, takže to úplně bohatě stačí, nemusím ani měnit. Tady vidíte radius, takhle to je všechno s tím hýbat. Takže tam bylo myslím 10, jo 10. Takže to je ono, teď zkusíme udělat to, aby zase jak jsem to tam měl já, tak aby se nám vlastně ten oval, nebo respektive to ohraničení, takhle jak had, aby se nám vlastně takhle objevil postupně. To se udělá zase vložením přes trim pads. Tak zase si to rozklikneme. Když tady dáme start na plnou hodnotu, čili na 100, případně to můžete udělat z opačné strany, to už musíte kombinovat tady tyhle ty dvě hodnoty, takže tuhle třeba dáte na 0, tady ta bude na 100 a naopak, takže to už snad poznáte. Takže zase na animováním, takže zapnout stopky, posunout se kousek dopředu a tady dáme hodnotu 0. Takže to bude, teď se nám to generuje zase zaraz, takže teď je dobrý kliknout si na tu vrstvu, dát si účko. Tady samozřejmě taky, aby jsme to viděli, je to všechno dlouhý 2 sekundy, takže můžeme to udělat tak, že tady k tu tady tu vrstvu s těma čárkama posuneme kousek dopředu, tady to můžeme zrychlit, počkáme vlastně, asi nám takhle dogeneruje ta čára, to ohraničení okolo a pak se nám teprve objeví ty čárky. Tak, teď ještě přidáme vlastně ten to načítání pomocí těch číslic. Takže tady si vytvoříme text, ale nebudeme nic psát a dáme rovnou effect time, ne time, ale text a numbers. Tady zatím nemusíme nic nastavovat. Dáme OK, tady dáme number a barvu si dáme samozřejmě bílou, aby nám to ladilo. Tady dáme, kde máme position, tady position. Když si klikneme na tohle, tak si to umístíme někam sem zatím a tady dáme na 1. Teda na 0, takhle. To je decimal place, což bude vlastně jedno číslo, který se nám bude při použití
Ne, tohle to jsem nechtěl, samozřejmě tady k tohohle. To se nám takhle vygeneruje, ta číslice. Takže decimal places bude na 0, tady zatím taky 0. Počkáme si zase, až mělo by to být tady, když se nám začnou ubývat ty čárky. Tady zmáčkneme hodinky. Takže tady posuneme se. Mělo by to být tady do té třetí vteřiny. Tady dáme hodnotu 100. Jo, kolik tady dáte vlastně, jaký tady dáte číslo, tak tady to bude i tady, jo. To znamená, když tady dám 50, tak tady bude 50 taky. Tak zase můžeme si zkontrolovat ty snímky, tady taky, aby nám to samozřejmě všechno sedělo stejně. Pokud chcete přidat i ten znak toho procenta, tak zase novej text. Napíšete symbol procenta, posunete ho k tomu. Zvětšíme to trošku určitě. Tak. Přes šipky to můžete takhle posunout dolů, aby to bylo zhruba stejně zarovnaný. A máte to. Pak samozřejmě to všechno posunout. Tady bohužel ta pozice u té číslice se musí dělat přes tady tu pozici. Takže buď přes tady ty osičky XY. To procento to už můžete posunout ručně. Takhle. Tak, to je ten další element. Tak, si ukážeme tu třetí variantu, to bylo pomocí těch čárek. Takže composition, new composition, stejné nastavení. Vezmeme si opět maskovací nástroj, zase chceme vyplněnou vrstvu a nakreslíme si zase doprostřed, aby jsme to nemuseli srovnávat, takovejhle obdélník. Doufám, že to bude tak akorát. Jinak samozřejmě, pokud by se to chtěli upravit, tak vždycky zase přes rectangle, ne rectangle, pardon, ale tady transform taky ne. Rectangle a tady transform rectangle, tak tady scale, když si to odkliknete, zase tady ten symbol, tak můžete zvětšovat, zmenšovat z každé strany zvlášť. Pokud mě to zatím takhle zhruba vyhovuje, mohl bych to udělat trošku kratší, ale abych se nezdržoval, tak zase rozklikneme si tu vytvořenou vrstvu. A zase musíme přidat repeater. Zvolíme počet kopií, možná 20. Zase to musíme posunout trošku na střed, takže takhle. Můžeme to klidně i přes šipku, když máme označenou tu vrstvu, tak posouvat to přes šipku, tady se vůbec nic neděje. Tak, aby jsme to měli přesně na středu. Teďka najdeme do Transform Repeater zase a u Position to srazíme takhle. To je moc. Tak, třeba takhle. Tak, zase to můžeme srovnat přesně na střed. Tak, to by mělo být snad ono zhruba. A zase naanimováním těch kopií, takže stopky. Kopii dám teďka nulu, posuneme se kousek dopředu a dáme zase těch 20, nebo kolik jsem tam měl. Tak 20. A máme úplně to samý. Jo, takže zase pak to zase si k tomu přidat text nebo cokoliv. Přidat tam tu takovou tu průhlednou lineu, tak jako jsem přidával tady a podobně. Takže tohle to jsou zatím ty jednoduché věci, které můžete tady pomocí těchto vrstev vytvářet úplně jednoduše. Abyste třeba viděli, že se tohle používá i v Counter-Strikeu, ne třeba konkrétně tohle, zrovna v tom videu nebude, ale tady vám pustím jeden úryvek z jednoho videa. Tohle to jsou všechno HUD efekty, HUD elementy, jo. Tohle to je prostě všechno, co vlastně já tady budu postupně ukazovat v těch tutoriálech. Takže doufám, že se tutoriál líbil,
že jste pochopili, jak se používají trošku tady ty shape vrstvy, jaká je s ním vlastně poměrně krása dělat, že všechno je tady variabilní, můžete toho udělat spoustu. V dalším tutoriálu si ukážem zase něco jiného, takový ty kruhový, pohybující se elementy a podobně. Takže u dalšího dílu z téhle série. Čau.